Dnes je den po dní nepřečtených knih a já vás vítám po 3 měsících u nového videa knižního banketu. Mám tady kolem sebe a na sobě celkem 3 solidní hromádky knížek. Jsou to jak knížky rozečtené, tak knížky napůjčované, nakoupené a nějaké novinky, na které bych vás ráda upozornila. Takže tohle bude takový totální myšmaš. Doufám, že se vám video bude líbit. Asi nebude nějak moc objevné. Maximálně v tom smyslu, že vás třeba upozorním na nějakou věc, která by vás mohla zaujmout a třeba si ji taky půjdete koupit nebo vypůjčit. Začnu tady hromádkou knížek, které mám aktuálně rozečtené. A ráda bych teda začala hned z ostra. A to Biblí vagíny, což je knížka od Jana Melvilla, Jan Melvill Publishing. Autorkou je Jen Gantrová, což je gynekoložka americká, příjemně feministická, která vám vysvětlí to, jakým způsobem funguje tento orgán, co je normální, co už ne, pokud vám někdo tvrdí, že je něco špatně a může za to, řekněme, šovinismus, a přitom je to normální biologický proces, tak vám to tato ženská naprosto bez skrupulí vysvětlí. Takže jo, fakt super věc, ať už jste, řekněme, uživatelka začátečnice, anebo žena, která se blíží spíš přechodu, tak všechna tato témata jsou v té knize zahrnuta. Já ji mám rozečtenou někdy od té doby, co vyšla, takže od jara letošního roku jsem teda v polovině. Je to naučná knížka, takže není potřeba ji číst úplně v celku pohromadě. Rozhodně zajímavý kousek a letos dočtu. Druhou knihou, kterou mám rozečtenou, jsem taky kousek za půlkou, je Vidořád Samanthy Shannon. Já jsem se rozhodla dát si rereading téhleté série, takže o Kosti času, který jsem dočetla, budu mluvit v příštím videu. Jo, už to vím, že o něm budu mluvit. Mám rozečtený Vidořád a těším se na další 2 díly, takže rozhodně o této sérii ještě uslyšíte mnohokrát, protože já jsem Kosti čas a Vidořád už kdysi dávno četla a potom 3. díl a nově vydaný 4. samozřejmě ne, takže si dávám opáčko a potom rovnou navážu těmi 2 knihami, které zatím nemám dočtené, už je tam mám připravené. Mám tady čtečku, ta mi teďka v tuhletu chvíli zastupuje knihu Malý život Hania Yanagihara. Ač to zní japonsky, tak autorka Japonka není, myslím si, že je to Havajka jenom s japonskými kořeny, no to je celkem jedno. Tuhletu knihu mám teda rozečtenou, čtu ji velmi pozvolna, ona je taková poměrně hutná, pokud víte, jak vypadá, tak na to, že to je odejonka, tak je i poměrně silná. Je to příběh 4 mladých mužů v Americe, každý má jiné kořeny, jiná svoje traumata a ten jejich příběh, byť jsou to jako nejlepší přátelé, tak se takovým zvláštním způsobem prolíná. Ta kniha má hrozně takovou, nevím jak to popsat, zvláštní atmosféru prostě. Nedá se to konzumovat úplně najednou, takže mám ji ve čtečce, přečtu si třeba kapitolu za 1 až 2 měsíce, no tak nějak. Jde to pozvolna, ale jde to. Dále tady mám delší dobu rozečtenou Strážkyni pramene od Emmy Iteranty. Tohleto je kniha, ke které jsem se dostala díky výzvě, kterou jsem dávala svým známým na Instagramu, sledujícím na začátku letošního roku. A ne, pošlete mi tip na 12 knih, které bych chtěla za 12 měsíců přečíst. Strážkyně pramene je jedním z nich. Nemůžu si prokousat nějak přes začátek, jsem pořád, řekněme, ve čtvrtině toho příběhu. A byť by to měla být dystopie, které mě standardně baví, a hrozně lidi mi ji doporučují kvůli právě nějaké atmosféře a řekněme environmentální tematice a tak vůbec, tak já se prostě do té knihy nemůžu se v ní nějak chytnout. Doufám, že se mi bude líbit, že jsou tam témata, která mě tam na začátku zaujala, ale nejsou pořádně vysvětlená, tak doufám, že teda je autorka fakt vysvětlí a popíše. Takže tuhle knihu určitě dočítat budu, akorát to prostě nejde tak rychle, jak jsem si sama přece vzala. No. Mám tady Věže Asperfelu. To je můj velký dluh, protože já jsem tuhle tu knížku dostala už někdy na přelomu roku, loňského letošního. S tím, že jsem ji chtěla přečíst na začátku roku, napsat recenzi a tak dále, dostala jsem ji od Mystery Pressu. Mělo by to být Young Adult, ale ten začátek je strašně zdlouhavý, pro mě nudný. Já jsem se prostě zasekla takhle po asi tak 2 kapitolách. Dál se prostě nemůžu v té knížce dostat, teď jsem jí několik měsíců se nevěnovala. Každopádně, až se prostě nějak posunu tady v této hromádce jiné fantastiky, tak určitě se do Věží Asperfelu chci znova pustit, asi to vezmu od začátku. Ale abych pravdu řekla, tak já asi teď poslední zhruba rok nějak už jsem té fantastiky poměrně dost jako nasycená, takže asi už si začnu
vybírat, co z té fantastiky budu fakt číst, bude toho pravděpodobně čím dál méně. No a s tím souvisí teda i můj další výběr, a to je Sobí mafie, která fantasy není, ale vůbec. Jo, tuto knížku, to je moje poslední kniha, kterou mám vypůjčenou z městské knihovny v Praze. Takže až ji dočtu, vrátím, tak pak už nebudu mít žádné pražské výpůjčky. A je to knížka, kterou mám půjčenou od té doby, co jsem někdy v roce, bylo to na začátku roku 20, nebo ještě předtím. Tahle knížka, myslím, vyšla v roce 19 a Argo pořádalo takovou besedu právě se severskými překladateli. Takže od té doby, kdy o ní překladatelka mluvila, tak mě ta knížka zaujala, já jsem si ji půjčila a prostě od té doby mám doma a neustále si prodlužuji výpůjčku. Jo. Takže teď už teda konečně jsem do knížky začtená, jsem takhle zhruba v nějaké čtvrtině až třetině. Ten příběh mě baví, takže ten budu dočítat teď relativně záhy. A je to o mafii, která se točí kolem Sobů, což ostatně název napovídá. Je na tom sranda prostě to, že jsou to jako to sever Finska, Laponsko, odlišná kultura, jména, zvyklosti, všechno je tam jakože strašně zajímavý pro, řekněme, našince, naši kulturu. Místo motorkářského gengu je tam gang těch týpků, co jezdí na sněžných skútrech, jo, takže ono to jako není komedie, ale je to vlastně jako baví i prosledování právě těchto kulturních rozdílů. Teď tu máme pár takových fakt zajímavých věcí. Jedním z nich je Klub rozkoše od Jean Le, francouzské autorky. Tuhle tu knížku jsem si koupila nedávno, když jsem byla na Slovensku, takže jo, je slovensky. Přečetla jsem s ní zatím jenom úvod a nějakým způsobem nejedu úplně dál. Je to knížka o sexuálním uspokojení. Obsahuje velkou spoustu kreseb toho, jakým způsobem vypadají mužské i ženské pohlavní orgány a jakým způsobem jim můžete přinést rozkoš bez nutné penetrace, řekněme. No a pak tu mám jeden opravdu hodně dlouhodobý rest a to je Call It Dog od Marley Rode, kterou už to mám rozečtenou, ano, typujete správně, už více než rok, ale protože jsem líná číst v angličtině, tak mi to tady pořád leží v rozečteném stavu. Můžeme zatím dát sázky, jestli to vůbec někdy dočtu. A přes poslední knížku tohoto seznamu se dostáváme ke knižním typům. Mám tady od Karoliny Hošek Příliš vysoká očekávání, což byť to nemám nikdy uvedeno, je kniha, kterou jsem opravdu začala číst. Až tak nějak se přesunu přes tady tuhletu hromádečku, tak se obávám, že budu muset začít znovu od začátku. Je to příběh o vyrůstání v 90. My jsme s Karolinou plus minus stejný ročník, takže ty, řekněme, vzpomínky budou asi dost podobné. Nicméně tohle je fiktivní příběh, není to jako její dětství, je to nějaký fiktivní, ale založený právě na těch 90kových základech. Asi by to bylo takové fajnové letní čtení, kdybych to opět přes léto neprošvihla. No. Tak jo, teď si tady vezmu takhle hromádečku, což jsou různé novinkové a jiné knižní typy, které jsem si většinou nakoupila. Kniha Vytržení od Petra Michálka je knížka, která se objevila v jarním výběru Velkého knižního čtvrtku a týká se Zlína. Zlín totiž v těchto dnech slaví, řekněme, 700. výročí od první zmínky. Ne asi přímo od založení, těžko říct. Ale prostě první zmínka o Zlínu byla před 700 lety a tohle to je příběh, který se odehrává právě na podzim letošního roku, takže nejvyšší čas se do té knihy pustit, vyšla teda na jaře. A v této knize vrcholí oslavy 700. výročí a začnou se tu dít divné věci. Je to thriller ze Zlína. Jo, to bude mazec. Dále tady mám relativně útlou knížku, ale hodně se na ní těším, až si pročtu, řekněme, jiné naučné vzdělávací a motivační věci, Buď svou značkou. Autory jsou Káťa Toholová a Michal Vydržel. A já jsem se do této knihy, respektive koupila jsem si ji z toho důvodu, že já jsem s Michalem Vydrželem kdysi dávno spolupracovala. Jestli si pamatujete na ZD, tak to je člověk, který vlastně stál za tím nápadem. Potom se to nějakým způsobem víceméně rozpadlo, protože ten nápad byl, řekněme, příliš robustní. Ale já od té doby Michala pořád sleduju na sociálních sítích a
on je zajímavý tím, že fakt teďka se snaží stát motivačním řečníkem, šéfuje agentuře pro vyhledávání talentů pod nějakým novým způsobem, já HR nerozumím, takže mu budu přát štěstí, ale to je tak všechno, co s tím můžu dělat. A na to konto právě vyšla knížka Buď svou značkou. Takže jo, z toho důvodu jsem si ji koupila a chystám se na ní. Další takovou zajímavou novinkou je Nečtu, poslouchám od Lukáše Vavrečky a Kláry Smolíkové, což je první česká kniha o audioknihách. Jo, to prostě nemůžu nemít. Navíc oba tyto autory znám osobně, takže prostě nebyl důvod si tuhle knihu nekoupit. Mám tu Zákon genu. To je vám taková zajímavá historka. Já jsem si tu knížku omylem koupila podruhé, což se vám u takhle úžasné bychle jen tak nestane. Vydáno o příležitosti 200. výročí narození otce genetiky Gregora Johanna Mendela. Jo, je to sbírka, vlastně antologie povídek českých fantasy, sci-fi a příbuzných žánrů. Takže František Kotleta, Ondřej Nev, Sněgoňová, Bureš Mařík, další, mezi dalšími je právě i Lukáš Vavrečka, co jsem ho zmiňovala před chvilkou o těch audioknihách, takže z toho důvodu teda sama známá jména. Krásná mamutí antologie do sbírky, jo, takže mám dvě. Teďka tady mám dvě knížky, které jsou obě od nakladatelství People.com, které je pro mě takové zvláštní, obtížně uchopitelné, nepříliš známé, nicméně vím, že vydávají velmi zajímavé věci. A mě teď shodou okolností, protože jsem měla svátek, tak mi přišel slevový kupon od Martinusu, tak jsem prostě tak nějak využila slevový kupon k tomu, že jsem si koupila dvě knížky a zrovna shodou okolností jsou od People.com obě. Respektovat a být respektován, tohleto je nové vydání, je mírně přepracované. Ta kniha původně byla ve větším formátu taky modrá, ale měla takovou poměrně nevzhlednou obálku. Možná jste ji viděli, každopádně ten, kdo se zabývá vzděláváním a četl ji, tak všichni lidi ji svorně doporučovali, takže z toho důvodu jsem teda sáhla tady po tom novém vydání. Druhá věc, to si myslím, že bude přesně něco pro mě, Roztěkaná mysl od Gabora Maté. Já tak nějak poslední dobou nabývám podezření, že jsem tenhleten nediagnostikovaný v dospělosti objevený ADHD nebo něco podobného, protože fakt jako všechny možné tyhle ty atributy tohoto stavu na mě sedí, no prostě roztěkaná mysl. Tahle ta knížka je krásná i třeba tady vůbec tím zpracováním, jako to jsem netušila, když jsem si ji objednávala, protože tam nejsou reálné fotky, tam byla jenom obálka. Tohle to mě jako velmi příjemně překvapilo, je to hrozně hezká věc. Vevnitř je ta knížka taková poměrně hutná, takže to asi nebude až tak jako super čtení, ale každopádně to téma mě zajímá, takže jo. Teď to mám dvě aktuální novinky. Z nedávného, minulý víkend, proběhlého Pevnost konu, kde jsem si koupila teda knížku Martina Pajtoka Prokletí pro všechny, protože Martin tam zrovna byl, tak mám teda podepsanou, mám tady něco přikresleného. A druhou takovou věcí, taky novinkovou, jsou Zjevy kosmické, Řevy pozemské od Karla Doležela, známého tež jako Sikar. Jo, Sikara jsem tam taky potkala, taky mi knížku vylepšil, takže ukazuju novinku. A potom tady mám, zase se dostáváme postupně do další sekce, novinku, kterou jsem viděla v knihkupectví a tak jsem si šla půjčit do knihovny, že jo, to dává smysl. Na paprsku od Tilly Walden, je to komiks, vydává Centrála a nevím o tom nic, ale prostě to komiks knihovny bude o čem natáčet, nová videa, že jo. Tak a beru si svou poslední romádečku. Mám tady odonku od Doriny Griefy, Přízrak v hrdle. Což je příběh dvou žen napříč staletími, nebo tak nějak. Pravděpodobně to bude docela mazec, podobně jako všechny odeonky. Poměrně asi těžká četba. Jsem na ní hrozně zvědavá, je půjčená z knihovny, takže budu muset buď vrátit dočtenou, anebo vrátit nepřečtenou, že jo, to se tak stává. Pak tu mám další dvě věci, které jsem si tak jako půjčila z knihovny, že to bude fajnové letní čtení, vůbec jsem se k ním nedostala. To je Cesta na sever od Virginie Grimaldiové, knížka, kterou doporučovala moje bývalá kolegyně Hanka, knihovnice z Prahy, že se jí to jako líbilo, jako taková právě romantiárná příběh matky, která dostane vyhazov a prostě peníze z odstupného se rozhodne, že teda využije k tomu, že si splní sen a svoje dvě dospívající dcery vezme na výlet na sever.
A druhou věcí letní, co jsem tak čekala, Pekárna v Brooklynu, Romantiárna, opět Julie Kaplanová. Jo, takže k té jsem se taky nedostala, taky mám v úmyslu v brzké době číst. A posledním titulem z knihovny je už dlouhodobě vypůjčený Hladový lán od Andrewa Michaela Hurleyho. Tahle ta knížka, s tou se teda přesouváme do sekce, zvané o něch 12 knih za 12 měsíců. Takže mezi typy byla i tahle ta kniha, takže jsem si ji půjčila a vůbec jsem se do ní ještě nepustila. Každopádně čistý prostě budu, protože mi ji někdo doporučil. A protože já jsem tehdy nedostala všech 12 typů, tak jsem si doházela tu 12 nějakými svými knihami, které jsem v té chvíli už měla doma a věděla jsem, že se chystám číst časem, tak aspoň jsem si je tam přidala, aby mě to donutilo. Upřímně sama nevím, jestli to do konce roku zvládnu, protože jak vidíte, tak prostě mám toho hodně a nečtu až tak rychle, jak bych třeba sama chtěla. Jednou z těch knih je Neviditelný život Eddie Larue. Mám by tam měla být Larue, ale nebo tak nějak, protože přece jenom je to francouzská, není to angličanka. Ta postava. Nicméně je to zažité jako Larue, tak asi tak. Tuhle tu knihu jsem si koupila před rokem a kus na Světě knihy, takže ji tady mám, stále v nepřečteném stavu a proto jsem si ji přidala na ten seznam. A stejně tak jsou to Astrologické vraždy, případ astrologický vražd, Soji Shimada, je to teda japonská detektivka, taky jsem si ji přinesla před rokem a kousek ze Světa knihy, tak též ji tady mám v nepřečteném stavu, takže proto jsem si dala do té 12. No a na závěr, ano, už jsme konečně až dole. Náš černobílý svět. České rozhovory o afrických kořenech, splněných snech. Jsou to rozhovory s lidmi, kteří jsou teda Češi, ale na první pohled se odlišují barvou pleti, řekněme. Mají nějakým způsobem africké předky, kořeny a tak dále. Autorem je Obonete S. Ubam, což je autor 7 let v Africe. Kluk z Bruntálu, který má afrického otce, českou matku. Svým způsobem je to vlastně strašný sympatiák, ta jeho kniha 7 let v Africe taky vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku pár let zpátky. Mezitím mu vyšla knížka afrických aforismů Kalangu, taková pidi knížečka. No a právě myslím, že v loňském roce vydal rozhovory s dalšími lidmi, kteří mají podobnou zkušenost jako on. Tedy africké kořeny, možná nějaké české rodiče, příbuzné a tak dále. Takže tuhle tu knížku jsem si taky chtěla přečíst. Jo. Takže ji tu mám. No. A tím se dostáváme k závěru dnešního videa. Možná vás to překvapí, ale teď nebude určitě 3měsíční pauza k dalšímu videu, protože už mám připravené druhé video, takže bude velmi záhy. A to budou už skutečně reálně dočtené knihy. Máte se na co těšit. Takže se mějte krásně, nezapomeňte na like a odběr a já se budu těšit u dalšího videa na knižním banketu. Ahoj!